Ecclesiastu Rashio Augustu. Ano, zapojil se Eldrast, co? Ok, možná by se něj pokračovat dál. Že jasno si... Když se skončí... Tady? Nebo... Takže jo, jdeme pokračovat dál. To se vyvíme, kde aspoň můžeme být. Já už jenom předu, kde aspoň vím, že musíme jít za těma rytěma ono zapálit, jo? Takže my musíme jít tudy? Byla. Tudy? Oh, vidíte, jsem tohle, tohle je pěkný. Až byla se s tím dali, jo, je zrážet. Chyba ten špik, no, už to chápu. Chápe, jo. No, to je kapo, jo. Jsem takový netakový. Takže ještě něco se... Takže... Co se to je? Jo. Nyní se někdo dokonitář. Takže špikový nás ještě někde. Vyvajel si. Ne, zále. Ej, ty špikune. Ty mělo vždycky otočit, já nemůžu vědět, jestli to je pryk. Co? Vždycky vidím do tvoje líčky. Vždycky. Vyvat? Sad.
že by musel jít s tím tím, že jo. Takže u toho Boga jsem to dělal, tak on to. Já vím, že jsem. Vždycky je se tady tu chudbu. Vždycky. To si ty dneska řížíš. Já jsem se zase umřel. Ano, můžu se zase, jo? Asi postavím. OK. Tak jo, uvidím se, že já se jim čus. Tomorrow is...